Čus lidi, vítám vás u dalšího dílu ze hry Tiny Tina's Wonderlands. Minule jsme zachránili město, ale ne tak úplně, protože ještě musíme dovnitř do města. Pokud jste náhodou neviděli předchozí dva díly, kde jsme začali hru a trochu jsme se tak trochu do toho dostali, doporučuji se podívat, je to dost cool ta hra zatím. Zbraně jsou dost zajímavé všechny. Takový zajímavý prostě jsou. Teda kromě tý, co mám znám vybavený, to je klasický dál. Tadle zbraně je lepší. Naši. Jo, a Lorelai je zpátky, ale teď se jmenuje nějaký Mike, Paladin Mike, jo. Working for you? I want you to hate me. I'm talking true loathing, like an absolute rage smoldering within, hollowing you out like a house fire. Just let me know if there's anything else I can do. Mentor figures I can kill. I'm all ears. Oh shit, that mic. Yo, tato sniperka lomeno kuše je fakt dobrá. Z toho mě to baví. Ty jsi neumřel? No, to je lepší. What the? Holy shit! Oni mají vyverny! Na tomu je kočičí holka nemá. Just kidding. Počkej, však tu mám burst fire, tak jsem debil. A už je z ní... kus ledu. Oh shit, oni jsou sebevražení bumři, na to musím dávat bacha. Nic, beru kuši. Dead? Nehybej se, oh shit, jsem to trefil. Headshot. Aha, mi to Mike blokuje. Já cením tvoji odhodlanost, Mikeu, ale já potřebuju zabíjet věci taky. Oh shit, tohle není... Žádný secret, dobře. A on ještě nechá naživu, to je tupec. No nic, tady nic nevidím. How shall I become deadlier next? Then a left? No. No, right. Už prodat, tady bude nějaký quest. Jsou dokonce barely s healama, to je tež docela super. Pak jako když už nemáte životy, tak prostě můžete popnout barel si jeden tady. 20 kostek? Jesus. Těch kostek je tu fakt hodně na to zvýšení tého štěstí. Ve finále musíte mít také štěstí, že to není ani možné. Já jako za kameru plánuju, že trochu potom poufarmím někdy, až natočím pár videí. Shit. Hoši s tou kuší se blbě míří, skutuj tam jí na místě. Dobře, tak jo. Majku, postarí se o ty dole, já vyřídím dráka a pak ti možná půjdu pomoct. Shit, zdechni prostě. Jak daleko ten barrel healuje? Jo, on prostě vyprskne healy, ok, to jsem potřeboval vědět. Fresh.
Líbí se mi, kolik customizace mi tady už nadropovalo, jenom za tu krátkou část, co hraju, to hodně cením. To stíhám. S Bohem. Co? Kamo, to dlouhé ticho jenom. Hele, to je snad první armor, co jsem dostal. Cool. Konečně máme už i armor. Okej, okay, neříkej mi, že fakt budem, a my fakt budem sedusovat drive, okej. A já, že si ta hra ze mě dělá prdel, tak nic. No, tak nic, no. Tady bude ještě tež možná kostka. To štěstí se fakt hodí, takže já bych to chtěl omrknout. Je typu, že čím ví, jakoby my budeme dělat určitě sidequesty a to nám bude odemykat víc a více částí jako tohle města. To typu, že to takhle nějak bude fungovat. Což je hodně cool, tež systém. Že vlastně za začátku nezískáte nic ani kdybyste chtěli, ale prostě později. Kámo, no to... Už jdu, Majku! Doufám, že jde třeba sehnat i zbraň, co je fakt pak takou rychlá. To bylo super. Špatné to, no to je jedno. Main square. Mačík. Vypadá to, že mrzne. Kdo by to byl řekl? Co to? Tak, a teď je ten čas. No jasné, že vás je víc. Pěkný SMGčko, dáš mi ho? Hojo. Oh shit. Ho. Jo, to byl ten vybušný kreten, no samozřejmě. Oh shit. That is a big boy. Kdo? A tady. I gave it a shot playing by the rules. Now I'm gonna have to start breaking them. Oh shit. Ono nás bylo ještě hodnej. No nic, nebudem proskoumávat zatím. To si nechám na někdy jindy. Prophecy. It feels like something lost long ago has been found again. It feels like home.
done. Over here, Fate Maker. Now, about this bloody Dragon Lord business. I'm sure the Queen will be eager to meet our new Fate Maker in person. The castle gates are right over there. Ah, never met a queen before. Oh. The gates of Her Majesty's castle swing open as though they anticipated your arrival. And then you hear the clop of perfect hooves upon the cobblestones. They belong to the most goodest, majesticest ruler ever seen by mortal eyes. Magnificence. It just washes over you, man. Yes. I feel it. It's busy. You spilled your soda. Yes, I did, and it was in honor of the Queen. Vidíte její roztomilé oči? Oh. Yeah. Mm-hmm. Oh, yeah, sure. Mm-hmm. Yeah, I'll tell him. Yeah, okay. So, she says you are the bravest Fate Maker the Wonderlands has seen in generations. But though you have pushed back the Dragon Lord's attack, his downfall can only be brought about by one thing. You must go and retrieve the Sword of Souls! I was getting to that! Yeah, it's a Sword of Souls. Although, thank you, Valentine, for paying attention to the exposition. The Sword of Souls is the coolest weapon in the whole game. Are we really getting that? I mean, if you complete the quest, yeah. I'll murder this whole quest and everyone in it. How about that sword? Intense, but it's in the right spirit. Ne, asi. Oh, můj bože, už teď vidím, jak tyhle věci budu moct používat. Vidíte, to tady můžu kupovat upgradey. Nejdříve musíme opravit město. Teda myslím. No, sleduju tě. Chestnut Gate. Hele, tam moje kostka. Shit. Počkej, já vím přesně. Jsem se na to akorát teď díval. Luki, Luki, uragat. Nový spell? Proč ne? Lepší jak to, co máme teď. A lepší kůž možná? 40, shit, ani ne. Máme teleport. Her Majesty says that the Sword of Souls is hidden in the Shattergrave Barrow. She will be reaching there personally for you. Would you say we're being bestowed a huge honor? I've always wanted to be bestowed something. Girl, you totally just got bestowed. My dream. It's happening. What the fuck? Amo. Ty dva boční charaktery jsou fakt dobrý, úplně tupci, mě baví, s nima je sranda. Jak s tím, s Mordekajem a... Kámo, já jsem zapomněl jeho jméno. Brick, jo, Jesus, jsem se lekl, že jsem zapomněl Brickovo jméno, tyjo. Co je tohle? Jemiš. No, nikdo není doma. Ne, jak je to město plamenek, to je strašně super. Vidím, že bedny můžeme znovu vybírat, tady nahoru můžeme tež něco dělat jít. To je super, ten overworld. Taková zajímavá malá věcička, to jo, ale je to cool. Tady můžeme do nějakou kempu. Encounter. Se mi líbí, jak se to protrhne jako by ta... What the? Okay.
She looking good. Oh, sleduj to. Headshot. Shit. Mrtvá. Oh, shit, dynamit. Ty krávo pitoma. Never a moment's peace. Kdo se tady přibližuje? Fuck yeah. Oh. Oh, fill my enemies' hearts with the most dread. Now that's the good stuff. Rychlost sekání je hrozně pomalá. Já mám rád fakt, když je to jako rychlý hodně. To bude mít asi menší damage, ale když to není rychlý, tak to je takový sleeper, you know. Bude to nějak poznat, že jsme to splnili? Jo, to vyhasne. To je cool strašně. Tady dokonce si můžete přečíst, kam to vede všechno. To je strašně super. Ale tady nějak potom můžete vylézt možná i nahoru dokonce. Jo. Money. To zatím asi ještě nemůžem stejně. Vím to, že Tina asi tady jede bramburky a zapomněla je sundat z herní plochy. Tady nějaká, kámo, tady je tolik věcí, koukejte na to, co je za stole, toss a coin. To jsem udělal schválně, jsem si říkal, jestli třeba tady bude vypadat jinak ten encounter a vypadá, to je super. Ah, oh, shit. Ho, pěkná. On je badass, já si říkám, proč je taky silný. Pojď sem ke mně. Jste nějaký slabý na meče, to je blbý. Dark magic. Easy. Graveborn. Co tady máme? Lobringer. Och, to je strašně slabý armor. Hrozně pomalý, spell shot, plný inventář, fuck. Lepší, beru. Já mám celou dobu bílý štít, bra. To je ten meč je docela rychlý. Nic. Jdem dál. Potřebuji prodat věci, musíme už někam dojít. Shattergrave Barrow? Barrow, mám pocit. Potřebuji shop. Oh, what the fuck? Jesus. The dragon lord's soul and be done with him. His
don't know, he's bad, he's not that bad. And what do you not want a villain to fight? Huh, Fret? Yeah, Fret. Suck up. Chudák, tyjo. Nice. Hele, počkat, tady mám Berserker Armor. Ne, to je ten shit, to nic. Podíváme se rovnou a je hned jak vypadáme, jestli už vypadám úplně fresh nejvíc. Už mám skvělý drip. Oh, fuck yeah. Drip levels are rising. Hele, nějaká konečně puška. Automatická pistole. Co nám vylepšuje ten armor, co mám vůbec? Nějakou sekeru a něco ještě. Firerate nám to vylepšuje, já mám rád Firerate. Tohle nám to vylepšuje. Myslím teda, a potom nějakou sekeru a tohleto. A mám skill pointy, takže to nahážem do toho finálního tady. A zase dáme do skill cooldownu. Nevím, jestli se dá respekovat. Upřímně bych čekal, že to je taká běžná věc, co je v každé hře už teďko, ale tak hej, kdo ví. Hele já. OK, ať je to cokoliv, už to chci, už musím vyměnit trochu query. Ať nehrajeme furt tu samou, ale tyjo, tato vypadá to, že docela dost fresh. Zombos. Hey. They put me in here for being possessive. But the joke's on them. I'm gonna get to the sword first. The Dragon Lord gonna make me his friend. Maybe. Hey, she's just trying to make us learn exposition. Shoot her. In the face. A lot. The Dragon Lord is so cool and flat. That's how more conversations should end. Oh shit. That's not gonna work on me, you cutie dummy. I told you I was possessive. But sucked anyway. I will get a better one. Oh fuck. Hear what she said about me? Not that bad. Nice try. But she can't retcon turning me into the villain in all her campaigns. No wait, there was that one other guy. The sorcerer. Hello. Job stealing hack. Handsome though. A handsome hack. Jo, teď mluvila o DLCčku, Tom. Nice. Jo. I send them flying. Semi-automatická snipe. OK, tak nic, ona je automatická. Dobré. Cutie idiots. Oh shit. Beyblade. It's Beyblade. S Bohem. Stablemancer a Spore Warden. No, to není úplně pro mě. To není úplně pro mě. Strašně málo nábojů, hrozně to plitvá. Typu, že jak najdeme ten meč, dostaneme ten třetí slot. Já jsem si myslel, že dostaneme v tom městě, ale taky jsem si myslel, že to město hned zachráníme a pak půjdeme dělat něco jiného. No, stůj tam. Výborně. Chyť to. Oh shit. Jste tupí. S Bohem.
Hm, stůj! Ale ne, už je zase zpátky, já ji slyším. Nový tělo? Cením. Problém je, že stojíš přímo vedle toho baru, co dává damage. A chest, you say? Já vím, že mauzolem je za náma, ale já taky mi jasné, že tady někde bude další kostka. Kam bych schoval věci, kdyby byl kostka? Třeba do téhle díry. Berserker. Ale to nevylepšuje žádné skilly a to je docela cool, že mi to vylepšuje skilly. Prodáme. Tak jo, řekl bych, že můžeme pokračovat, to tu neproskoumáme zase celé. Tady nějaká česta, jo? Tak schválně. Dark magic spell. Máme na výběr, nejsou sice tak silné, ale musím se podívat. Aha, one jsou všechny stejné, aha, tak nic, tak to si můžu vybrat prostě to, co je nejvíc damage má, což je tahle. Dark magic gives you health stealing powers. Sounds evil, but let's call it morally gray. Doing a little grade up, because I knew you were completely boring. I'm still gonna beat you to the sword. Let's go get to know each other. Summer night. Quiet. Oh fuck. Like you're grave. She said it. She said grave. Co to? Spider crab? Oh můj bože. Další spider crabové. Blame you for trying. Right off the phone. Tohle byl zbytečný. Hrozné světlo tady je. Bylo. Máte tu někde něco? Tamhle je rakev, tu nechci. Hele, kostka. To je docela... To vyjde na stejno, ale tak vemu to. Já už mám plný inventář zase, ty vole. Musím přestat sbírat věci, no moje. To! Takový Dodge. Pěkný. Přesto dodžnu. No už je zase zpátky. Kruce já na ní nevidím. Teď je za čarodějku, ha? Ne, za nekromanta.
No, naštěstí ten její armor stojí za nic. Hydra. Ho, ho, ho. To nezní to je ta sama kuš, co jsem měl předtím. Tyjo, tady je to tak velké. Tady, kdybych fakt jako chtěl získat všechno, tamhle kostka, tak to bych musel hodně prozkoumávat. Což jako na video se mi nechce furt prozkoumávat, protože bych to doslova dělal celou dobu. Bo já miluji prozkoumávání. A na to nemám čas furt, bohužel. Můžeme vyměnit zase zbraní nějakou pro změnu. Aha, já mám totiž ještě plno tohohle všeho. No nic, poberem to. Prohodíme si nějakou tu pušku. Třeba to tu. A myslím si, že tam asi ještě dají dále, hej, jdem dál. Nikde nic. Tak co? Ježíš, to je strašně zaměřovač. Štěstí, že to zvládnu i bez míření. Jo, bože, on se prostě, on fakt jako disintegrated prostě. Oh. On je prostě rozprskla. Jakoby nic? Dobře. Proč sakra ne? Všiml jsem si, že mají nějaký problém s připojením, že mám furt nějaký problém s připojením na shift, takže na to se musím podívat, protože mě určitě internet nevypadává. Což znamená, že shift má nějaký problém s něčím. Ok, a tohle vypadá úplně jak nejvíc Gucci. Já už mám plný inventář zase. Tohle vypadá jako finále. Meč? The Royal Majesty says you will need to find the Toll of Fate and read the Fate Maker's Creed aloud to gain entrance to the relic repository below the ruins. Nepovídej. Mně o nyní došlo hnul. Zombosy. Nepůjčila jsi s náhodou takovou knížku, docela důležitá je. Shit, jsem to trfl do tohohle. Uf. To jsou zatracení kraby. Zdechni. Jo, kdyby tahle věc existovala v realitě, tak bych asi nikdy nikam nechodil, radši z domu. Tyjo, ten je hodně slabý. A na tom mám dva skilly, takže to peču. Ani na díkec. Nic. Ha, ha, ha. Ach, nice. Lepší pistola. No, lepší. Jakože... ani ne. To je co? To je Stoker. No, to bych mohl vzít. Jsem dlouho neměl. Ok, jdem.
Tam máme kostku. Oh shit, vidím fialovou věc. To vypadá pěkně. Give me that. Budete to jako jen tak pobíhat asi jo, že? Ha. Pojď sem, ty potvoru, kam zase... Nice. Zabijem všechno, nikdo tu nenecháme. Nothing good skitters like that. Oi, who's there? Your voice echoes through the ghastly ruins, but there is no answer. To není dobrý. Jaký je čas? 36 minut, to taky není dobrý. As the mimic dies, it belches out the goopy tome of fate. Okay. You're gonna have to read it aloud on the altar outside. My old nemesis. Reading? Out loud. Reading. Out loud. Jo, no. To jsme dva, brácho, to jsme dva. OK, toto nevypadá jako secret. Ale tohle ano. Líbí se mi i ten zvuk, že to jde poznat dobře podle toho zvuku. Když trochu se zaposloucháte, tak prostě víte, že ta kostka tady někde prostě je. A je to docela zajímavý, na rozdíl od toho, kdyby to byly nějaké čestky prostě, že tohle je fakt jako prostě je to kostka. Hrajeme D&D. Takže jako, to není divný. Tak jo. Fate does not divide us. Fate brings us together. Ooh, I like that. Fate brings us together. Fate brings us together. That's going on my vision board. Do you really believe that, Tim? Fancy butt crap. But, yes, you know, fate brought us together. Jen tak jako pro zajímavost, jak je ten Legend ještě dlouhý? Ať... OK, to ještě dokončíme dneska, speedrun. To už dneska nebudu to ukončovat před boss fightem, dokončíme celou tuhle tu mapu. Typu, že proti ní bude ten finální boss fight po této aréně. Já tak miluju ty automatické pistole. Asi jedny z mých nejoblíbenějších zbraní v celém Borderlands. Já si říkám, proč furt žije, on je totiž badass. Není tady někdo, ježen, co slyším.
Tady se nějak dostal určitě nahoru. No samozřejmě. Tyjo, 10 z 12, to je docela slušný. Na to, že jsem nehledal, OK, tak tohle beru. OK, ale tenhle tu nemůžu nechat, to jako zase ne. Na to, že jsem nehledal, tak jako jsem docela měl štěstí, tyjo. Že jsem ji našel. A dal jsem prostě doby v prozkoumávání, jako vždycky. Jako vždycky. Tak jo, jdem zjistit, co tady jde. Asi budu sbírat jenom modré věci, co budu prodávat, protože zelených je tu tolik. Jo. Oh, tady bylo něco? Tohle bylo na mě. Ale já mám ten fialový, tak to nic. Já tady strašně hodně lootu, to je fakt síla. Já nevím, jestli se vyplatí nebrat ten zelený. Rozhodně se nevyplatí brát bílé, i když vypadá to, že ta cena vyjde na stejno, takže možná to vyjde na stejno všechno. Holy shit, co to je za spell? Spell of the day, ok, to dává smysl. Tak nic, jdem na to, baby. Ah, shit. Oh, fuck. Yeah. Ty kokos, ta pistole ničí úplně. Oh můj bože. Takové emotional damage, ty jo. Kdyby mě někdo takhle ničil rychle armor, tak bych asi jako se na to rovnou vykašlal, ale. I ten meč je dobrý. Dej. Já jsem našel moc dobrou pistoli. Oh, fuck, to byl ten výbušný zmetek. No nic, je čas umřít. Ty vole. Yes. She will now grant you entrance to the sacred chamber that holds the Sword of Souls. Něco na mě? Něco, co má společnost s pistolem, a počkat. Tohle. Reload speed a swap speed. Ó, oh, to mám rád, ten skill. Tak jo. Jdem si proto. Zombiat. No, no, vybavené, škoda. The Sword of Souls clatters to the ground. This. Got him. Now you must take the sword back to Brighton. A town portal opens up. Oh yeah, příště jdem do Brighthoofu a pokračujeme v našem příběhu. Děkujem za sledování, pokud se vám video líbilo, jako vždycky hoďte koment, like, odběr nebo sdílejte. A budu se na vás těšit u dalšího dílu, takže zatím čus.